Být neviditelný. Klos Jan, narozen 1941. Do dubna 1951 jsem neměl tušení, že existuje pracovní doba. Můj otec i dědečkové a babičky pracovali jako podnikatelé a živnostníci nepřetržitě od rána do večera, podobně jako okoložijící soukromí zemědělci. V dubnu 1951 jsem náhle dospěl, Tehdy začal vítězný únorový lid hledat, kde by se dalo ještě někomu něco ukrást a doplnit řady otroků pracujících v koncentrácích na úrovni dobytka podle nacistického německého vzoru. Otec zaměstnával asi 50 lidí v prosperujícím podniku Mělnické umělecké závody s báječně organizovaným provozem, skladovacími prostory, výrobní halou, patrovou dostavbou, tam působili písmo malíři a čelovníci. A jedním přízemním rodinným domkem, kde bydlel jeden jeho zaměstnanec s rodinou a kde byla též kancelář. Nyní se dostavilo vyvlastnění, znárodnění, likvidace třídy, která pracuje na svém bez omezení pracovní dobou. Bydleli jsme tenkrát ve vedlejším poschoděvém domě mého dědečka Václava uprostřed jeho podniku Autodoprava, a v dalších bytech toho domu bydleli ještě rodiny dědečkových spolubojovníků z Légií, garážmistr a průvočí autobusu. Lid, vybaven s národňovacími dekrety, nás všechny během jednoho dne vystěhoval před vrata podniku a vrata zamknul. Moje matka, nešťastná, byla v jiném stavu a předčasně porodila 16. května. Tímto podnikem, pardon, tak vznikly kanceláře nového závodu ČSAD 117 Praha Venkov a tak se započal rychlý proces mého dospívání a já jsem uviděl, jak je v životě důležité ve hře na bachaře a vězně být raději bachařem než vězněm. Bachaři vězně potřebují, jinak by neměli na koho dávat bacha. A že bachař se nemusí trápit vzděláním, nemusí nic moc umět, hlavně musí mít štěstí na stranickou knížku. Heslo Budeme si žít na úkor ostatních, obeženeme republiku ostnatým drátem, nabijeme ho elektrikou, aby ani jeden narušitel našeho blahobytu nemohl utéct. Vsouvka: Když mě ve čtvrté třídě 1950 paní učitelka stanovila předsedou třídy, tak jsem se já blázen zhroutil odpovědností při představě, že od té chvíle budu muset všechno za všechny odpracovat. Jak jsem to viděl doma v životě svých rodičů a prarodičů živnostníků? Každý den přijít do školy o hodinu dřív, vyvětrat, vyhrabat popel, nadělat dříví, nanosit uhlí do druhého patra, zatopit, vydrhnout podlahu, tabule umít vzorně, houba čistá, křídy ořezané, voda večbáně vedle umyvadla. Jak to zvládnu? Jak to vydržím? Nemohl jsem hrůzou ani chodit, ani jíst. Ale ty, ale ty blázinku, ty přece jako předseda určíš spolužáky, kteří to všechno za tebe musí udělat, řekla paní učitelka. To byl první střed se světem, který jsem nemohl pochopit, obraz společnosti lidí, bachaři a vězňové. Sedíme, chlastáme, usneseme se a tlupy vězňů naplní naše plány. Postupem času jsem začal toužit mít se stejně dobře jako bachaři. Viděl jsem bezstarostný, rostomilý život na sekretariátě, kde nikdo netrnul, že neprodá své výrobky a nebude mít v nejbližší době na výplaty zaměstnanců. Nikdo tam nemusel vymyslet, co vyrábět, aby se to dalo prodat a nikdo neměl problém se domluvit na velé trhu s angličany, francouzi, o Němcích nemluvě. Josef Vizarionovič na stěně dodával jistotu, že budou mít co do žlabu, dokud budou hajlovat. Krásná věc. Dostavila se ale zrádná pochybnost. Nemusel bych jako bachař někoho sledovat, udávat, věznit, mučit nebo zabíjet? No ale vždyť přeci vítězný únorový lid může být také lidumilný. Vzpomeňme, jak poručil větru dešti, aby ten dubnový den, kdy nás vyhodili a zamkli vrata, nepršelo a bylo bez větří, Abychom ten den evakuace mohli prožít jako zábavnou hru s rozkvetlými stromy, netušíc, že je život. Tak nevím. Vlastně vím, chtěl bych být neviditelný. A dnes v roce 2020? Komu nebo čemu poděkovat? Celý život jsem se mohl patrně zásluhou dobrých komunistů. Nevzdělán. V temnotě a v ústraní vyhýbat tomu svinstvu kolem, kterému se říká život. Robotovat, sloužit publiku, vydělávat různým produkcím, být dobrovolný vězeň v parádním koncentráku a nemuset se mučit touhou, abych to někam dotáhnul. Být neviditelný se podařilo. Zdravím vás a děkuji. Jan Klos, dosloužilý a animátor 80. Plus, který hloupě prozradil, jak se měl celý život krásně s loutkama.